Rozbor time, čete PogChamp. Tak jo, no, rozebereme peč. Je můj poznámkový blok, bez toho se neobejdu. PogChamp. Ok, vítejte všichni u mého super kontentu. Nova kontentu. Tf. Ok. Vítejte všichni u mého super kontentu. Dnes si seřadíme všechny traity od nejhoršího po nejlepší. Ale jsou všechny, že jo. Takže to tady máme takhle otevřené, přes chat nevidíte i Orly, ale whatever, s tím se budete muset smít. Nejhorší synergy bude asi Wild, předpokládám, no. Wildi jsou dost na píču momentálně. Ani v tom early gameu nic nedělají, nedělají nic mid gameu, ani nedělají nic v late gameu, takže to asi nedoporučuju nikomu. Další, co tady máme, no. Draci jsou OK, démoni dost odpadli. Jordové dost odpadli. Upřímně, asi bych tam dal... Jordles. Nedoporučuju, už nejsou vůbec dobří. Další, pravděpodobně bych dal... Asi Imperiály, ne přímo proto, že jsou nějak špatný, ale protože se strašně blbě staví, protože abys měl Imperiál, potřebuješ Draena se Swainem a ve chvíli, kdy koupíš Draena se Swainem, tak máš vole level 7-8 a najednou nedáš Dariuse, protože už si ho dávno prodal. Takže Imperiálové se staví dohromady hrozně na píču, tudíž pravděpodobně bych je tam dal jako třetí od zdola, jako nedoporučuji hrát, no. Další bych dal asi bohužel pro mě Sorcerery. A nemyslím si, že jsou špatný do late gameu, akorát se staví neskutečně blbě. Takže myslím, že se nevyplatí, no. Další bych tam asi, a možná Sorcerers bych dal sem a Elementály bych dal pod to ještě. Elementálové dostali tolik nerfů, že teď jsou skoro nehratelný, prakticky jenom ta Anivia je dobrý elementalista v tuhle chvíli, všichni ostatní jsou na hovno. Co tam dáme dál, no? Určitě Assassini dost oslabili, takže ty tam asi můžeme hodit a k něm jdou celkem dost i ninjové, který jsou asi lepší než Assassini, ale ne zas o tolik. Takže ty pravděpodobně tam patří teď. Furt jsou dobrý do midgameu, jako midgame spike je fajn, ale v late gameu odpadají neskutečným způsobem a nemáte s nima šanci vyhrát. Ani ty vole, když je máte totálně najebaný. Dále, pravděpodobně bych dal Blade Master. Dal bych Blade Mastery. Dal bych Blade Mastery. Ne, Shapeshiftery jsem úplně zapomněl, jasně, Shapeshifters. Shapeshiftery jsou výborný do early gameu a mid gameu, ale strašně... Ale strašně odhodávají late gameu, ale jako early game, když najdete dvojkovou Elise, dvojkovou Nidalee a Shivanu k ním, tak jako dokážou vás potáhnout docela dost, ale jakmile přijde late mid game, tak už neudělají nic. Takže Shapeshiftery taky bych dal spíš do toho trash tieru teď, no. Další pravděpodobně bych dal démony. Ty dost odpadly těma nerfama taky. Podobně jako elementalisti. I když Swain je furt tier 1 jednotka. Problém taky je, že Elise je dost k hovnu sama o sobě. V baru se vám čornou rangeri. A trh se vám čornou všichni. Brenda už do elementalu, no prostě je to na hovno, no co si budem povídat. Tak co se nám tady zbývá, no. Teď už začínají být ty lepší kompy, no. Asi bych začal Blademasterma. Staví se hodně blbě, nejsou příšerný, jako Draven, kerýčko vás potát může, ale... Není to úplně příjemný nastavení, no. Pak bych pravděpodobně dal Gunslingery, který dost opadli celkem. A s Gunslingerama se hodně vážou Piráti, tudíž Piráty bych dal nad ně, myslím, že... The Gold z Pirátu je určitě užitečný, ale zas tak úžasný to není.
problém, největší problém Gunslingerů jsou teďka Knighti, no. Který dostali silnej buff a ty Blade Mastery mají s ním, teda ty Gunslingeri s ním mají hrozný problém. No jo, no a teď už přicházejí ty nejlepší kompy, jak je se řadíme, no. Jak je se řadíme, tak na jedničku dám Voidy. Voidy jsou podle mě teď momentálně nejsilnější synergie, 100%. Tam bych se asi nebál. Myslím, že Exile se dá říct, že v late gameu asi... Je to hlavně o late gameu, no, není to ty kompy. Víc o late gameu než o celý hře, jako dávám vám k tomu vysvětlivky, no. Pak jsou to pravděpodobně Rangers, který jsou za nima, a pod nima bych dal Brawlery. To by byla taková ta top 4. Guardiani a Knighti jsou spíš utility, ale že je hrajete spíš... Guardiani spíš hrajete jako doplněk něčeho, ale jsou určitě dobrý a záleží na synergiích a tak, takže bych je dal do té bottom dvojky. A teď nám teda zbývá co... Oh, já úplně zapomněl na draky, no, draci by neměli být takhle vysoko. Draci jsou taky utility, ale rozhodně ne takhle vysoko, no, takže to bych předal někam sem asi. Teď to musíme celý přečíslit, výborná práce pasáku. Píči! Kurva! Dej, prostě stačí smazat tohle, geniální. A zbývají nám poslední tři, což jsou co? Noblové, Fantomové jdou ruku v ruce s Rangerama, takže ty bych, i když jsou utility, tak bych je hodil celkem vysoko. Někdy vám dokážou vyhrát hru, někdy jsou govnu, záleží, no, ale všichni Fantomové jsou dost silný jednotky. Už na Mordekaisera, takže vlastně dvě ze tří, takže nevím, proč říkám všichni. Tady pravděpodobně Glacials a na jeden komp jsem, jo, to jsou Nobles. Je možný, že je to trošičku jako jeden dolů, jeden nahoru, ale jako obecně vám to dá představu, no. Tudíž, co můžete čekat ve hrách, je, že všichni se pokusí vyrabat, vole, Voidy, Rangery a Brawlery, no. To je opravdu mizej, jak na běžícím páse v early gameu. Z těch utility Guardiani a Knighti určitě taky rychle zmizej. Noblové jsou těžký na postavení, no. Určitě, ale jako když je postavíte, tak jsou solidní. Glacials jsou všem lepší, bych řekl. Obzvlášť když Glacials můžeš taky kombinovat s Rangerama a nebo i s Brawlerama, což je fajn. Takže myslím, že takhle přibližně je ta meta, no. Důvod, proč nechci hrát moc Rangery, je, že to je opravdu tak populární, že to hraje každý a blbě se to pak skládá, no. Prostě všechny ty čtyři Rangery potřebujete na tier 2 a když je na tu tier 2 nedostanete, tak za z toho tolik nedělaj. Na Kovejnu možná ne, ale ten zbytek, jo. Vojdi se savě jednodušeji vzhledem k tomu, že jsou čtyři a jsou celkem levný, takže dostat je na tier 2 není zas tak těžký a brawlerů je 5 celkem, takže udělat 4 brawlery taky není tak složitý, no. Rangery jsou podle mě nejsložitější na postavení kvůli konkurenci, kterou teďka mají. Noblové jsou podle mě snažší na postavení taky, no. Guardiani, Knighti, Piráti, Gunslingeri. Gunslingeri bych úplně nezatracoval. Jako pokud jste jediný ve hře, kdo pojede Gunslingery, tak podle mě tu šanci na míru určitě máte, no. S těma kompama asi Blade Mastera níž bych řekl, že moc šanci už vyhrát nemáte, no. Řekl bych, rozdělil bych to na 1 až 12, nebo asi bych to rozdělil na 1 až 7, pak 8 až 10 a pak teda 8 až 11 a pak 12 až 22 nebo 8 až 12 a 13 až 22. Tak bych to rozdělil na 3 týry teďka. No. Když doufám, že vám tento guide pomohl za vaší honbou za vysokým LM. Všechny vás miluju. Žádný smrt nedal sama. Ok, výborně. Tak jsme o to vyčetá. Myslíte si to už.